Ukaž mi víc založenou věc než to, že tohle video, alespoň u mě, má 1488 views. To zase bude něco, kde jsou Němci. Haha, chápeme to, druhá světová válka, nacisti. Nyní si vyzvednu vaše lul emoji. Ale to není tak jednoduchý dělat humor, víš? To by opak mohl dělat každý. Ale dobře, ukaž mi to. Prdele, ono to fakt má přesně 1488 views. Já to mrdám. Tak to ne. What a day. What a lovely day. Já končím. Chat, přestaňte se smát. Sniped.